Tak. To zase ta nepříjemná část cestování. A to je to cestování. Je mě sereu tady ty krosny, autobusy. A tak vůbec celý to cestování. Ne, je to, to dobrý. Jedeme, čeká nás celý den v autobusu přes Kyto do... jak se to jmenuje? Otavalo. Nějaký malý městečko u jezera. Poslední pohled na moře. Teď nás zase čekají jenom hory. Takže jsme se přemístili pod sopku k jezeru. Kousek u městečka Otavalo. Trvalo nám to jenom celých 12 hodin. Úmorná cesta autobusem. Ale zase to dobře navazovalo, no. Autobusáci si nás přehazovali jak horký brambor. Když jsme jako třikrát přestupovali, ale vždycky to byl fofr. Venga, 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 naházet bágly z jednoho autobusu do druhého a jedem. No, tak tady jsme takových chatkách. 30 dolarů na noc. Máme mini kuchyňku, kterou jsem se teda musel vyžádat, protože jsem se zase objednal na Bookingu, ale samozřejmě nás strčili do úplně jiný chatky bez kuchyňky. Posezení, výhled. Taková rodinka, no, to tady provozuje. Vyperou nám. My jsme včera večeři, viď, kuře. Nám paní máma udělala kuse s hranolkama a rýží. Už jsme zase v horách, no, už nejíme rybu s hranolkama a rýží, ale kuse s hranolkama a rýží. Máme tady nějaký zvířata. Říkám, že to jsou takový klasický místní. No. Kočky, místní, kabáni, lamy. No tele. Ale to je příjemně, no, jako přijeli jsme z 10, teda z 30 stupňů, v podstatě do 10 stupňů. Ale máme asi 4 deky na sobě, tak se dá spát v pohodě. No. Vždycky ubrečený ty lamy. No. A 10 stupňů. Dneska už zase parádních 20, tak jedeme do Otavala. Se podívat na nějaký památky. Zvěřinec. No tady. Jim žije. Jejich jídelní lístek. Já myslím, že je to tu pěkný. Příjemný, příjemný. Sice jako... všechno se tady jmenuje superior a je to takový, že půlka věcí nefunguje, nebo tam není podle toho, co mají napsané na Bookingu. Typíčko. Moderní styl ubytovávání ve stanech, ale viděl jsem tady i spaní ve stanech za stovky dolarů. Což teda nevím, no, jestli bych dával 200 dolarů za noc ve spaní ve stanu. Tady nevím, kolik za to chtějí. Ale za superior chajdu s kuchyňkou, ve které teda není vůbec žádná dobí. Tak, chtějí 30 dolarů.
levnější, jo, než ty, co jsme platili u toho bazénu 85 za noc. Takové to domácí farmaření. Pod sopkou. Tady to už nikdy nedostaví. Čůně. No. Má ty špinavý rypáky. Je to celý roj. Roj prasat. No. Vidíte kameny? Asi ne, co? Ale bohužel nic s ním nemám. Velmi divoká prasata. A už jsou v kukuřici. Takhle vypadá železnice v Ekvádoru. Trochu ji zašlapali do cesty. Takže vlakem se tady nesvezete. Možná nějaký turistický úkyt a prý. Nádraží. Skoro jako u nás. Je to taková agrozoo. To v Rožnově nemáme v Budějcích. Tady by se měl ukrývat nějaký inský monolit. Oni tam teda píšou inský, ale podle mě stejně výhovno. Po kom to je? To je asi kámen na sraní. Zase nějaký čmeláci. Jo, tady máte spirály. To musí být starší než inkové. Podle mého odborného názoru. Makají to na tom. Je to hlavní atrakce zdejší malé komunity. Potkali jsme starostu cestou, asi teda starostu. Takový typek jediný v obleku tady, tak a byl velmi, velmi nám přál dobrého dne. A takže to asi byl starosta. To není asi obědová pauza. Tady to už jsou jenom obyčejný šutrý. A co tady na tom pěde stále? Jak něco mělo stát, ne? To stopnul já aspoň. Jsem taky takový monolit. Každopádně tady v těch Andách je to mnohem zábavnější než na tom pobřeží, no, tam nic není. Prostě oceán, pláže. To je všechno. Jako ty lidi jsou tam takový nezajímavý a tak. Takže jestli chcete do Ekvádoru, tak rozhodně doporučuju ty hory, no, než pobřeží. Jako pobřeží dobrý se tam vykoupat, ale to tak jako nějak mě to neuchvátilo, no. Ještě tady ten oceán je takový kalnej. Takže to je můj názor. Jo, tady to byste na pobřeží nenašli. Týpek s deštníčkem. Na pobřeží mají jenom samý verliby a delfíny. Je
Vypadá jak z nějakého hororu. Zajímalo by mě, k čemu tady mají oplacený tady ty močály. Jako napadá mě jedině, že by v tom pěstovali rejži. Ale tady to není rejži. No je to tady moc příjemný. Skoro jako na Lipně. A lidi tady docela staví. Tady z toho bude restaurace, bez tak. Doufám, že to bude pizzerie. Protože kousek rejží, no. Nechutná mi moc. Mirador. Čumte na tu vodu, čumte na tu horu. Kachny. No a takhle se tady počasí mění z minuty na minutu. Takže chvátáme někam do nějaký hospody. Pičo. To je slejvák. Takhle je to moc jak říká živý plot. Zarazíte sloupky do země a pak vám takhle přerostou. Ale aspoň neuhnijou, že? Všude samá svobodná zvířata. Je hnusně, no. Zvířátka by chtěli k nám. Zavnitř to vypadá docela útulně. Škoda, že nemáme dříví do krbu.